Lidovci na večerním jednání koaličních špiček o českém eurokomisaři navrhli bývalého ministra životního prostředí Ladislava Mika. Hnutí ANO a ČSSD ho odmítli. V jednání přitom chtějí pokračovat zítra. Pro dnešek skončila. Sledoval ho Tomáš Drahoňovský. Tomáši, jak to v tuto chvíli vypadá? V tuto chvíli to vypadá následovně. Před několika vteřinami všichni účastníci schůzky koaliční rady opustili budovu poslanecké sněmovny, přičemž dohoda je následující. Premiér zítra odletí do Bruselu, bude se snažit vyjednat, zatím tedy samozřejmě bez jména kandidáta na českého eurokomisaře, se bude snažit vyjednat portfolio, tedy rezort, který by onen nebo ona měla zastávat. O konkrétní osobě kandidáta se potom bude rozhodovat na příští koaliční radě. Ta by měla přijít na řadu v pondělí. V tuto chvíli se ale stále vede diskuze o dvou jménech. Pavel Mertlík za ČSSD, Věra Jourová za Hnutí ANO. A Hnutí ANO má na konkurenta své kandidátky velmi jasný názor. Ty trumfy logicky by měly být u nás, protože jsme vyhráli volby, paní Jourová je žena, kandidátka, je kvalifikovaná, myslím si, že nám tam nebude dělat ostudu. Pan Mertlík je určitě asi dobrý profesor, ale myslím si, že na tu funkci se jako nehodí. No. Koaliční špičky tady znovu mají na stole tři jména a já jsem teď v telefonickém spojení s Jakubem Jandou ze Sdružení Evropské hodnoty. Hezký večer. Dobrý večer. Ladislav Miko byl ministrem životního prostředí. Jakým by byl případně eurokomisařem? Já věřím tomu, že by rozhodně byl kompetentním komisařem, ale on opravdu není politickým nominantem, to znamená není silnou politickou postavou, je dnes úředníkem, byť na vysoko v Evropské komisi. A nutno také říct, že vlastně on je odborníkem na životní prostředí, což je portfolio, o kterém vláda doteď, aspoň podle svých vlastních slov, nevyjednávala. Takže by to vlastně úplně změnilo priority, pokud by tentokrát byl tedy nominantem Ladislav Miko. Vláda se zřejmě k dohodě znovu neblíží. Ve hře je opět možnost, že do Bruselu pojede premiér Sobotka, možná až se třemi jmény. Bude pak ještě vůbec mít z čeho vybírat, co se portfolia pro českého eurokomisaře týče? Bohužel je třeba říci, že toto je největší selhání vládní koalice v té evropské politice. Opravdu teď zítra pojede premiér na setkání s předsedou Evropské komise a dalšími premiéry a měl tam vést jméno. A to evidentně nepoveze, to znamená, že upřímně řečeno nemá moc o čem jednat, protože ti, kteří vlastně mají o čem jednat, tak přivezou jednotlivá jména a budou si domlouvat již ty své rezorty, ty portfolia. Zatímco český premiér nemá doma schodu, což znamená, že opravdu pojede jenom na konzultaci, ale nemá téměř co vyjednat. Já vám pro tuto chvíli děkuji, to byl Ladislav Miko, hezký večer. Promiňte, Jakub Janda.